Milí televizní diváci i diváci tady v sále, už od začátku velmi pozorně sledujte ruce kouzelníka Miloše Malého. Nejprve zamíchá karty a pak vám zamíchá hlavu. Miloš Malý. Dámy a pánové, pro mě, jako pro kouzelníka, samozřejmě není výzva karty zamíchat. Pro mě je spíš výzva, abych i teď po tom všem míchání měl nad těmi kartami určitou kontrolu. Já poprosím třeba Adélu, řekněte si jednu barvu, srdce, piky, káry nebo kříže. Srdce. Srdce. Dobře, první srdcová karta, kterou bych měl umět najít, bude srdcové eso. Dále zrychlíme, dvojka a trojka. Teď, aby to bylo těžší, tak za zády zkusím najít čtyřku a hned po ní pětku. Po pětce samozřejmě následuje šestka. Sedmička, to je magické číslo, takže sedmičku jako kouzelnou kartu nemusíme hledat, ta se najde sama. Další na řadě, když to trefím, tak bude osmička a hned za ní devítka. No a teď už nám zbývají jenom čtyři karty. Všichni víme, které. Desítka, kluk, dáma a král. Dovolte mi ještě poznámku. Já většinou, když mluvím o té kontrole nad kartami, tak s trochou opatrnosti říkám, že by měla být absolutní. A absolutní kontrola nad kartami není jenom kontrola nad jednou barvou. Absolutní kontrola nad kartami je kontrola nad celým balíčkem. Takže potom všem, co jste viděli a co vidíte, já nemusím mít srovnány jenom všechny srdce. Ale můžu vám ukázat ten pravý důvod, proč se mnou nikdy nikdo nechce hrát karty. Děkuji vám za pozornost. Děkuju. No, já půjdu možná dneska večer na pokra, takže bys šel se mnou. Aha, no. Pojď. Radši jenom pro zábavu. No to je vlastně, když se hraje o peníze, tak je to obrovská zábava. Tak Zdeňku. Tak tady to je opravdu talent zručnosti. Musím vám vyseknout poklonu, protože to je opravdu teda neuvěřitelné, co jste nám tady ukázal, zvláště po tom, co jsme viděli, jak se to tisíckrát všechno zamíchal, přemíchal, takže opravdu jenom teda hluboko sklon a držíme vám palce, aby i diváci vám fandili, jako vám fandíme my, nebo aspoň já. Adela si samozřejmě zvolila srdce, to byla jasná volba. Taky nekreativné, já vím, ale já jsem taká... Ale mohla jsi si jako materiální žena vybrat diamondy? To by se musela být materiální žena, ale... Nejseš? Určitě ne. Nemám pocit. Já žijem v také chalúbke na okraji lesa. Na stračej nôžke. A som striga, hej. No, vy ste hrozne, teda hrozne, veľmi sympatický, Miloš. To tomu dáva tiež veľa, keď sa človek pozerá na vás, nielen na to kúzlo.
Mám rada veci, ktorým nerozumiem, je ich strašne veľa na tomto svete. A mám rada, stejne. Keď sú to veci, ktorým ani nemusím rozumieť, len sa nechám úplne tak namotať. Takže vy ste ma úplne namotali a ste jediný štátny zamestnanec, ktorému verím aj výraz Jamesa Bonda, keď sa tak akože pri tom tak coolovo tvári, takže super pre mňa. Tak ja poprvé nechápem, teda to, čo som videl, chápem, ale nechápem ako vôbec absolútne, že ako to dokážeš urobiť. A potom nechápem, ako to dokážeš urobiť s takýmito trasúcimi sa rukami. Neboli už také. Tak ale to je schválne, že to normálne, by to vypadalo neuveriteľné. On len akože hýbal nimi a snažil sa robiť čo najviac, aby zakryl, že... Trásli sa? Ty musíš dokázať no, neskutočné veci, keď sa ti netrasú ruky. Míneš obvykle sa trásli. No, kupodivu. Míneš na skúšce. Jo? Vůbec nemusíte mít žádnou trému, musíte si říct, že někdo tady, co tady sedíme, to neumíme, to, co umíte vy. A to nemůžeš nikdy vědět, Zdeňko. No, umí to někdo tohleto kouzlo, prosím vás? Tak to pojď ukázat. No, 12 hned, tak co se pýtáš? No. Zlatý oči, co? Ale Miloš, čo som to chcel? Nič, v podstate. Že nechápeš. Nie, nie. Ak si, robil si to, tieto veci už aj pred menším publikom asi, ako je toto tu? A tam sa ti trasú ruky, alebo nie? Ne, tam ne. Čiže to len preto, že tu my sedíme? Máme je to pro mňa nová skúsenosť, no. Proste, aha. Môžeme sa podívať, jestli třeba teďka sedí. Kľud. Cez sú sedí? No, trochu. Je dobrý. Teraz je to už lepšie. No, ale, no super, pekné. Ďakujem. Úplne unesený. Si myslím, že to byl nějaký trik, viď? Přiznám to, jo. Že to bylo kouzlo. Že jo? No, já většinou říkám, že... Jsi kouzelník, jo? Se snažím jako co nejlíp předvíst něco z moderní magie a jestli vy si to přeberete jako trik nebo kouzlo, to je jenom na vás. Zeptej se, jestli nám to prozradí. Ve? Prozradíš nám to? Jak to děláš? My nesmíme ani naznačovat. Nesmíme naznačovat, jasně. Prosím tě, hlavně s těma cesoucíma rukama, jestli se k tomu můžu nějak tak vrátit, hlavně buď v pohodě, jo. Jako, no. Opravdu se musíš oprostit, jsi sice v televizi, ale nic se neděje, musíš se k tomu v pohodě. Tak. Tak jestli... Jsi srandovní, ty vole. Tak to je druhý hlavní důvod, proč jsem tady, abych překonal tu svoji trému, no. Je to lepší takhle, viď? A tak kouzel si, no je to super. Ale jsem tak... taky kouzelní, protože on mě polil vodou, protože se mi chce čůrat. Aby to nebylo vidět. Děkuju. Ale tak kdyby si se náhodou nemohl živit tímhle tím, mohl by si se živit nějakým jiným zaměstnáním, kde třeba by třesoucí ruce nevadily, třeba bys mohl být chirurg. No, tak to by dopadlo. Nebo by si byl celá dobrý podobně v zemědělství, kdyby si dělal secí stroj. Že by si sedl, víš, Iron by si držel tu ruku takhle napřaženou a sel by si automaticky. Tak. Pokud chcete tohletoho borce vidět i ve finálové části Talent Manie, máte možnost, ale musíte mu poslat dostatečné množství SMSek. Tvar jeho SMSky je T mezera 1 na 906 06 13. Dámy a pánové, ale přichází tvůj soupeř v tvém duelu, soutěžící se jménem Gabriela Vodrášková. Znovu to opakuji. Tahle dáma si v divadle oholila hlavu. Absolutně netušila, že by mohla postoupit. A všichni se ptali, OK, postoupíš, ale co předvedeš příště? Je to tady. Těšte se.